ten rekord je úctyhodný, protože tak jak jste mnozí byli přítomní, tak v Jihlavě v květnu loňského roku rozměl Salova ze 64 hlavní. A hlavní je, že ty zbraně všechny patří tomuto spolku, všechny byly prokázány jako funkční a všechny jsou historické. A teď já už jako bych se vyčerpal a chtěl bych vám do řemesla. Můžete krátce říct, o jaké zbraně se ve vašem podání jedná? Jsme v podstatě obsáhli od doby někdy od roku 1340 až po 1800. Máme zastoupené samozřejmě ruční zbraně, jako jsou píšťaly, lehké, těžké hákovnice, ty hlavní organky, ty kanónů, houfnice, komorové dělo. To bylo vlastně dělo, kde už komory byly přednabité, takže jsem střelecích měl třeba k dispozici 10. Takže vlastně se uspíšila rychlost střelby tím, že se ty komory jenom měnily a skládala se kůle do hlavně. Máme samozřejmě taky tři baterie montýřů, toho máme tři originály z 16. století, dosud plně funkční, bez problémů, dobře zrály v zemi, protože tam je kůrnožitka taková, dva z nich se našly při sanaci Jihlavských hradeb v roce 1974. Takže nepoškozeny. Nepoškozeny. Možná proto, že byly v té zemi, takže samozřejmě zedníci archeologii nevolali, ale okamžitě je výměným způsobem vyměnili za několik typ v daleké hospodě. Samo od Hostinského získali ten komunistický mistr, od něho se to posléze získali my a uvedli jsme do Hostinského. Jaký dostřel ty zbraně můžou mít, pokud se tedy bude střílet dělovými koulemi, což mě střílet nebude? Samozřejmě ty ručnice, hlavně píšťaly, tam byla účinnost někde do 50-100 metrů. Ty kanóny potom tam už to bylo lepší, které dosáhly do střelů 1000 metrů. Přesnost? Ano, přesnost. V podstatě ten dělmistr nebo velitel toho děla byl takový dvoj až trojnásobný inženýr, protože si musel spočítat váhu, záměrový úhel, aby se aspoň přibližně trefil do toho místa, kam potřeboval. A účinnost samozřejmě potom stoupala vývojem těch zbraní, které se dokonalovaly a do dnešních dní se mačka jenom publiky. Přesuňme se do současnosti. Jak těžké je provozovat takhle z mýho pohledu náročný podniček nebo spolek vlastně jako takový? Tak prvořadým úkolem pro nás je vždy bezpečnost nejenom naše, ale i diváků, kteří jsou na akci přítomní. O tom svědčí fakt, že jsme za dobu svého působení někdy od roku 1991, kdy se postavil první palný plus, neměli žádný úraz. To asi svědčí o tom, že k tomu přistupujeme odpovědně. No a otázkou potom už zbývá jenom legislativa na evropské úrovni, kdy tam se to velice zpřísňuje, teď je to nějaká návrh vyhlášky, tak by se chtěli na zbrojní důkaz mít zvukovky a airsoftové zbraně, kulistové, takže to doufám, naše republika úspěšně odrazila a dostanou podmínky na provoz vlastně těchto zbraní, které spadají do kategorie D a není na ně potřeba zbrojní důkaz. Jediné, co je potřeba, tak aby všechny zbraně prošly státním ústavem učebním pro zbraně a střelivo, takzvanou fermentací, to je taková zkouška hlavně, která je potom osvědčena a vyražena na každé hlavní váze. My jsme všichni viděli, jak tady přijeli dvě auta policie České republiky. Jak je to v tom stavu? To znamená, co vy musíte a co musíte vydržet, aby všechno mohlo proběhnout a bylo to bez problémů? Tak v první řadě je potřeba s podatelem učinit ohlášku akce, která je povinná podle zákona o zbraních a střelivu. Samozřejmě předložit teda zbraně za všechny opatřeny fermentační zkouškou a střílet se může pouze nebo střílet se nesmí pod vlivem alkoholu. Tak jsem to zamotal, takže střílet musíme střízlivě a rychlý.
Málem jste to řekl úplně naopak. Právě, to jsem se hodl na vodu. Teď se teda fouká do té trubičky s krstu roušku. Tak to jsem, to je snad neproveditelný. Takže jsme si roušky sundali, aby jsme tedy učinili zákonu za dost a osvědčili svoji způsobilost ke střelbě dnešní den. Dobrá, tak držte zbraně.